Tachovský krytý bazén čekají v průběhu letošních prázdnin opravy většího i menšího rozsahu. Sportoviště bude proto v tomto období fungovat jen v omezeném provozu. Veřejnost bude moci využívat pouze jeho část. Provoz bude omezen, nebude možno v kryté části plavat, to znamená, že velký i malý bazén budou vypuštěny. Nicméně návštěvníci mohou využít výřivek, saun, které budou stále v provozu po celé léto. Opatření začne platit už v pondělí 27. června. Práce by měly podle plánů probíhat do konce srpna. Pokud bude oprava hotová dříve, tak samozřejmě otevřeme, jakmile to půjde. Chystaná rekonstrukce se týká vany velkého bazénu. Jedná se v podstatě o její kompletní opravu. Což obnáší především opravu spár mezi dlaždičkami, kde nám uniká voda. A zároveň se bude vyměňovat hrana velkého bazénu, která už je otlučená a hrozí nějakým úrazem. Samozřejmě se nabízí otázka, proč nemůže být v provozu alespoň bazén malý. U něj se totiž letos s žádnou opravou nepočítá. Bohužel musíme vypustit i malý bazén, protože voda je vlastně jeden okruh, nelze vypustit zvlášť velký nebo malý. Kromě zmíněné rekonstrukce velkého bazénu proběhne v průběhu léta také výměna skříněk v dámských i pánských šatnách. Stávající dřevěné budou nahrazeny novými, plechovými a modernějšími. Samozřejmě po opravě bazénové vany rovnou proběhne velká sanitárka, což znamená vyčištění všech prostor od sprch až po bazénovou vanu, která probíhá každoročně. A letos to uděláme už v rámci tohoto uzavření. Zopakujme, že v omezeném provozu začne zdejší krytý bazén fungovat od 27. června. Veřejnosti budou přístupné pouze sauny a výřivky. Už téměř měsíc je otevřené také venkovní koupaliště. Počasí ale zatím koupání pod širým nebem moc nepřálo. Zatím je návštěvníků velice málo vzhledem k počasí. Nejlepší den bylo, myslím, 25 návštěvníků na venkovním koupališti. Personál areálu ale věří, že letošní sezóna se postupně rozběhne naplno a bude stejně vydařená jako ta loňská. Tak samozřejmě jako všichni provozovatelé koupališti doufáme, že léto bude podobné jako loni a že přece jenom teplé dny přijdou.